Na video by se neměli dívat lidi mladších 15 let, jelikož jsme se tam trošku rozdělili s nějakýma slovíčkama, ale však to znáte. Byli jste varováni. Jo, taky vyšla nová kolekce merče, tak se určitě mrkni. Raději bys chodil s holkou, která nemá nohy, nebo s holkou, která nemá ruce. On jsem věděl, že přijde na otázku. Raději bys chtěl mít o 10 let mladší holku, nebo o 30 let starší holku. To nemám na výběr. Kámo, můžu se tady objevit? Jo, tak jo. Začni to video, že jsem tady s a tleskneš a uděláš brutální explosion sound effect a já skočím do židle. Čau! Ahoj všichni, řekni. Ahoj všichni, vítejte u nového videa a dneska jsme v přírodě. Podíváme se na zdejší havěť. Teď to už mám chvíli. Tady Ogi a Šváby, když jsme u té havěti. Dneska jdeme, jak se máte. Napište do komentářů, jak se napište máte. Do komentářů a cestou dejte like. Však víte, co máte dělat? My jdeme hrát. Dej tam exploze, jak si podáme ruku, jo? Jo. Ne, dobrý. A teď exploze. Byla tam exploze? Jo, a ještě jedna. A intro. Plácnu se ještě. Počkej, a na ten plác bude mega exploze. Bude intro. Jo, ok, tak jo. 3, 2, 1. Raději bys ztratil krátkodobou nebo dlouhodobou paměť? Tu krátkodobou jsem ztratil, kámo. Já nevím, co jsem měl dneska k obědu. Je lepší, kámo, nepamatovat si, co jsem měl k obědu, než třeba zapomenout, jak vypadá tvoje mama. Když ji třeba, nevím, 3 měsíce nevidíš, bude, když někam, abys nevěděl, kdo to je. Bys dojel doma. Kde seš? Intro. Až teď. Jak vydrajel? Jo. Pamatuješ si to, jo, kosičkovský? Jo, on vždycky dělal. Intro. Jump. Raději bys nosil o 3 velikosti větší gatě, nebo o 3 velikosti menší boky? No já mám rád oversize oblečení, takže o 3 velikosti O 3 velikosti větší gatě, kámo. No. Takže pokud bys se s tom nedržel, tak budeš chodit na hry. Takhle budeš chodit. A každému budeš ukazovat svoje péro, takhle půjdeš tou ulicí a budeš jim ukazovat svoje péro. No moment, ale kdybych měl jakože o 3 velikosti větší boty, kámo, tak menší. No. Tak si to prostě. Budu nosit pantofle. Kámo. Smart. Raději bys chtěl mít péro dlouhý 8 cm, když se ti postaví, anebo 40 cm bez erekce. Počkej, 8 cm jako málo? Nebo proč si tam zadal? No. BOOM! Když se ti postaví už jako při erekci, anebo 40 cm jako bez erekce ještě. Asi těch 8, kámo. Ne, kolik je 8, kámo? To je třeba tolik. Tolik. Kámo, jak to naměřil prý? Jo, to je, já, jo. To je jsme takhle. 40 je fakt v prděli. To by to slovák, to by si mohl takhle rolovat. To si nemůžeš rolovat, vole, v letě nemůžeš mít kraťasy, nemůžeš jít na koupách v plavkách, kámo. Kdyby jsi tam měl zatočený jak kámo vinou klobásu, prostě. Raději bys smrděl hovnama nebo s vratkama. Kámo, hovnama smrdím to teď. Radši bys chtěl mít o 10 let mladší holku, nebo o 30 let starší holku. To nemám na výběr, to počkej, nemám na výběr, tyjo. Už to vytáčí, už. Nemůžeš mít jako... No, na druhou stranu. Kámo, zkusíš mít jako první. Kámo. Raději bys si smazal účet na Instagramu, nebo na Facebooku? Na Facebooku. Jo. No, jasně. A psal bych si přes Instagram. Ne, pozor, Facebook myšleno, máš to napojený na Messenger. Všechny konverzace s tvýma kámoši, má všechny fotky, všechny staríčky, všechno klíče. Já mám taky jako memories na Instagramu, kámo, aj. Spousta lidí bude mít ty videa, že jako v mobilech a takhle, tak mi to pošlo. Na 100% bych si smazal prostě Facebook. Ne? Tak jo. To je dobrá odpověď. Raději máš kozy nebo prsa na holce. Jsi vymýšlel ty otázky. Mi to jako prsa. Kámo, máš radši na holkách zadek nebo prsa? Za to jsem čekal 3 minuty, kámo. Víc na ty prdele, no. Užil jsi se? Kámo, doufám, že jsi tam nedal třeba svůj fotku. Raději by se posral po každý, kdy zveřejníš jakýkoliv post na internet. Nebo pochcel po každý, kdy vejdeš ty posilky. Takže buď po každý, kdy zveřejníš fotku, storíčko, video, se posereš na místě instantní prostě ze srání gatí, anebo v moment, kdy vejdeš do posilky, tak instantně uděláš louži. Představ si, že vejdu do ty posilky a první co je? Jenom pozor s kostou. Čau a všichni hned. Kámo, už zás. Už by tě nesli ten kýbl pro sebe. Byl by tam vyloženě, jak máš botník, tak by tam byl kýbl a tam by bylo napsáno kuky. Já bych si poslal, protože bych si to nahodil do kanti.
kámo, kdybys prostě řekl, že bys nosil petku na to chcaní, ale prostě ty bys si radši sral do gatí, protože v tom vyžíváš. Prostě. Raději bys si nechal uříznout penachim, anebo bys radši šel na 10 let do vězení, kde tě bude pravidelně prat mýdlo. To, že mi spadne mýdlo, ještě nutně neznamená... Samozřejmě to... Obsahuje. To obsahuje je i masáž. Je to, ano, je to jakoby celý package, jo? Ano. Spane ti mýdlo a prostě přijde ten borec a... Vždycky. Každou sprchu. Každý den. Ty dodatky tvoje, kamo. Já nevím. Asi bych si nechal uříznout to péro. A já. Tak počkej. Bych ho tady hodil na video. Tak bych ho tady naložil. Raději bys měl něco s osobou s opravdu neatraktivním tělem nebo neatraktivním obličejem. Tím, že ta opozita je ale fakt dobrá. Takže prostě máš tu holku, postava 10 z 10, ale prostě fakt se na ní nedá koukat. Prostě nemůžeš udržet oční kontakt. A nebo holka s fakt úplně nejhezčím ksichtem, který jsi v životě viděl. Nedokážeš spustit oči z jejich očí. Ale když se podíváš na nich, tak je to moc. Ale ten zbytek prostě... Prostě k narozeninám koupíš permanentku do fitka třeba. Tyho postavu se dá něco dělat, takže já bych asi chtěl určitě obličej. Hezkej. Yes, mega souhlasím. Raději bys podvedl, nebo bys radši byl podveden? Čistě za sobecký stránky bych asi radši podvedl já, ať mě to nebolí, víš co? Ale zase nejsem ten zmrt, že jakoby... Tyjo. Já jsem nikdy nepodvedl. Tu čepici ti teďka... A co jsem... A ten kep... Ne, kámo, já jsem nikdy nepodvedl. Já budu sobec, kámo. Já řeknu, že bych radši podvedl čistě jenom proto, ať mě to pak nemrzí, nebolí. Ale zase, kdyby někdo podvedl mě, tak pak budu o to silnější, kámo. A úplně by mě to zase obrnilo, byl bych úplně... To bych byl za tom svým villain arku. Já bez pochyby, úplně jako... Bez žádných asi jako přemýšlení bych určitě řekl, že bych byl radši jako podvedený, protože pak jsi ten s tím českým Chávej, asi máš pravdu, nechtěl jsem se nechat ovlivnit v tomhle tom, ale asi máš pravdu, že je lepší mít čistý štít a mít možnost pak tu jakoby nepříjemnou situaci využít ve svůj prospěch. Na tohle jsem nejpěšnější, to jsem vymyslel já, kámo. Raději pochválil. Ne, to je fakt skvělá. Raději bys měl, jo. Tak jo, nebo ne. Raději bys měl na čele vytetovaný jsem kokot, anebo na ruce vytetovaný mám malýho kokota. Určitě mám malýho kokota, kámo. Každý, kdo říká, že má velkýho, tak ho má zpravit a takovýho. To je těch 8, no? Raději bys chodil s holkou, která nemá nohy, nebo s holkou, která nemá ruce. Já jsem věděl, že přijde ta otázka. Takže prostě bych radši holku vozil v kriplkáře a udělal z ní prostě polepilý to kámo ohněma a říkal jí Hot Wheels. A nebo bych kámo měl holku bez rukou. Kámo asi tak pryč s náma, vole, no tak se budem vozit. No tak budu moc parkovat na kriplech, no vole. Radši bys měl varlata místo brady, takže taky Thanos. Takže je teď. Aby si nic nezměnil, vole. A nebo bys měl radši místo pich na těle bradavky. Dá piha, kterou máš tady, vole. To by byla bradavka. Pojď jsi měl prostě varlata, moje bolsek by ti vysel kámo z držky. A jakože by to mohla jako holka dělat. A no, prostě bych to cítil. No jasně, i ty bys mohl dělat. A cítil bys to. Nebo ty bys to mohl dělat. A nebo bys měl prostě místo každý pihy cecek. Kámo, já nemám ale... No, kámo, rozlídni se. Tady cecek, ukáž držku, tady bys měl cecek pod bokem. Dobrý, měl bych varlata místo brady. Já jsem si to myslel a hrozně jsem tě chtěl dohnat do toho kouta, aby si řekl, že varlata na bradě jsou super. Raději bys šukal holku s pérem nebo kluka s vaginou. Kam? Já nevím, jestli vůbec můžu odpovědět, ty vole, počkej. Ne, ale to není jako zlý říct, že jako, to je jako každýho preferent, jako no, nedostanu cancel, ne, teďka když řeknu, že obojí je pro mě naprosto nepředstavitelné. Ne. Ne? Jo? Jste hodná, dobrá komunita, jo? Tohle no. To fakt nejde, jako já si nemůžu, kámo. To, ne, já nemůžu mečovat, kámo. To nejde, to je... Jak bys odpověděl ty? A řekni to! Do čeho bys šel ty? Záleží, který chlap by to asi byl. Okay. Ale jakože... Dobrý point. Mohl by to být muž, který by byl hodně, hodně podobný vzhledově ženě. A měl by kundu. V tu chvíli prostě pracuje s nusnou kundou. OK. A co se ti líbí? Ne. Kámo, já... Co ti to mikrofonu? Oh no. Se snažím najít co nejmenší kámo zlo v tomhle tom. To je fakt strašná otázka. Raději bys smrděl hovnama nebo zvratka? To už si říkám. Já vím. Kámo. Raději bys už nikdy nenatočil video s FNAF tématikou. Mhm. Už nikdy.
Jakože v životě. Ne, prostě nikdy v životě už by se s tomu tématu nemohl ani přiblížit. Okay. A nebo bys už radši nikdy nenatočil video s ikonem. Nikon jsme žádné natáčíme. Kdy bude další video s ikonem? Kdy bude další video s Destrem? Jak se máš? Čau. Raději bys nenatočil žádný nový video na YouTube, nebo bys raději nikdy neměl už žádnou jako holku? Žádný vztah, žádný sex, kámo, nic. Kámo, takže jako absolutně celibát, jakože... Ano. Takže buď by se zdal úplně kámo, sociální sítí. Kámo, zdáš se sociální sítí nebo ženy? Kámo, sociální sítí. Jako to bylo hodně rychlý, to jsem nečekal. Protože jako, je to skvělý, je to zdroj příjmu, je to něco, co dělám od mala, ale kámo prostě... Nenahradí to ten lidský kontakt, láska, za prvý. Láska je láska. Jo, nenahradí to lidský kontakt, je to kurva debilní na hlavu a na mozek a ze sociálních sítí. Čím jsem starší, tím větší si dávám detoxy, obecně od toho. Zjišťuju, že to vůbec není fajn věc, actually ten svět. Mm-hmm. A sex je super, kámo. Já bych nemohl přestat. Dobrý outro, jak svině!